Čau všem, já jsem Štěpán. Čau, já jsem Kuba. Společně jsme si pro vás připravili nový házenkářský projekt Hoď a podcast. A ještě než vám o něm povíme více, je určitě dobré si říct, kdo jsme. Já jsem Kuba, jsem dlouholetý hráč Chodova a momentálně se můžeme potkat na hřišti z pozice rozhodčího a hráče. Také se zabývám plážovou házenou, kde momentálně působím i na evropské úrovni. Štěpáne, řekni nám něco o sobě. Moc rád, jsem také stále aktivní hráč, hraju první ligu, nebo alespoň se o to snažím. Můžete mě znát jako pořadatele různých házenkářských akcí, mezi ně patří utkání z první ligy nebo některé z plážových turnajů, plus ten je možná viděli, respektive slyšeli jako komentátora utkání, ať už to byla Pražská Slávie nebo Dukla, národní tým žen, jako speaker na místě. Teď by bylo fajn si říct, jak tenhle ten nápad a projekt vzniknul vlastně. Ten nápad byl poměrně spontánní. V dnešní podcastové době nám prostě chyběl házenkářský podcast. Proto nás se Štěpáne napadlo založit Hoď a podcast. Štěpáne, jaká bude tvoje role? Moje role bude krásná, moc se na ní těším. Mojí milou povinností bude vás provázet tímto podcastem, to znamená, já budu ten, který bude vést rozhovory s našimi milými hosty, budu tvořit ten content, moc se na to těším a doufám, že vás to bude taky bavit. A tvá role, Kubo? Tak já se budu starat především o to, aby ten podcast se dostal až k vám. Taky spolu budeme komunikovat na sociálních sítích a budu pro vás vytvářet, doufám, zajímavý content. Tak co nás čeká? Čeká nás toho opravdu hodně. Čeká nás spoustu zajímavých hostů, ať už z domácích soutěží, zahraničních soutěží nebo hvězdy z národních týmů. Ale nebudou to jenom hráči a hráčky, budou to i trenéři, trenérky, různé osobnosti, které se pohybují kolem házené, legendy. A můžeme slíbit, že se pokusíme doručit i některé zahraniční hosty. První host už je na světě, bude to tento týden. Můžeme prozradit, že to je muž, nepůsobí v domácí soutěži. A kdo to je? To je takové malé tajemství a překvapení, protože jsme si pro vás připravili soutěž o jeho tréninkový dres. A jak ta soutěž bude probíhat, nám poví Kuba. Je to úplně jednoduchý. Pod tady to video nám napište do komentářů, kdo si myslíte, že bude ten host. Jednoduše hlasujte do týhlenství soboty do 12 hodin. První správný tip vyhraje to triko. Těšíme se na vás. Těšíme se, díky, čau.